Zdravím vás u dalšího videa projektu Čistě s Pevanem. Dnešním hostem je Honza Páleníček, kterýho jsme navštívili v jeho domovském fitness centru Victory Fitness. Dáme spolu trénink a pak se pobavíme o naturální versus hardcore kulturistice. Čau Honzo. Čau Pevane. Honza je ambasadorem projektu Čistě s Pevanem. Na prvním ročníku měl exibičku a teďka na druhém ročníku si rozhodoval. Třeba když se zeptám teďka, si říkal, zmiňoval si, že děláš prvně rozhodčího. Jaký je tvůj pohled teďka na to, když koukáš spod pódia a nejseš na pódium? Co je horší, co je těžší? Nebo dá se to posoudit z tvýho pohledu? Já jsem do toho byl hozený, ty jsi mě do toho hodil jako ryba do vody, takže já jsem vůbec nevěděl, o co kráčí, takže já jsem to poprvé zažil tady tu roli rozhodčího. Musím říct, že to je těžká pozice, když nemáte jako zkušenost, takže neustále si myslím, že ten rozhodčí, když ty zkušenosti má a když ví, jakou kategorii hodnotí a co se v ní hodnotí, což u mě byl problém právě v těch kategoriích těch nové fitness scény, což je bikini fitness a fyzik kluci. Ta kulturistika pro mě byla jasnější, tam jsem celkem jasně, jako skoro jasně jsme se shodli jako s rozhodčími, že ty umístění byly takové, jaký tam byly. Velký respekt do toho, kdo dovede jako posoudit a objektivně bez zaujetí zjistit, kdo je lepší. Protože já jsem tam viděl 8 dobrých holek, 2, které se mně nejvíc líbily, ale už pak jsem si nevěděl rady, takže asi tak. Tak chtěl jsem se zeptat, já jsem teďka na Facebooku dostal vícero odpovědí nebo otázek, že naturální kulturistika je jednodušší než hardcore kulturistika, kde se používají anabolika. Jaký je tvůj názor? Můj názor je, když to vemu normálně selským rozumem, je takovej, že když by byla jednodušší naturální kulturistika, tak ji bude dělat většina lidí. Jaký máš názor ty? Víš, Pevane, to je věc, kterou já neznám z té druhé stránky, takže tady si myslím, že kluci, kteří už něco jako si vzali na podporu, tak znají ty dvě strany mince při nejlepším, protože doufám, že u nich proběhla i naturální příprava, což někdy teď u některých kluků pravděpodobně bude chybět, což jsou mladíci. Ale ty se mě ptáš na to, jestli je těžká. Já kulturistiku přijímám takovou, jakou je pro mě, takže já ji beru vždycky zodpovědně. Není to samozřejmě procházka růžovou zahradou, pro obyčejný lidi asi není úplně představitelná, ale jak říkám, nemůžu hodnotit hardcore kulturisty, kteří se pohybují v jiném světě s jinýma prostředkama na přípravu. Ale v zásadě mi to je jedno, ať si každý dělá, co chce, pokud to neovlivňuje úplně moji kategorii, anebo pak tu samotnou kulturistiku. Protože víme, že dobré světlo jako samotný doping a drogy nedělají pro veřejnost. A hlavně mládeži. No, já jsem třeba ještě tady, jak zmiňuješ, že ty jsi na té stránce naturální, ale já jsem na té stránce hardcore kulturistiky, kdy se používal, nebo jsem já používal tvrdě doping, takže krásně v tomhle tom můžeme spolu debatovat. Kolik třeba zvedá naturální kulturista? Máš přehled, nebo aspoň kolik zvedáš ty? Hele, tak na bench jsem maximálně tam měl 170 kg pro jedno opakování. Což je naturální, luxusní. To bylo super, jinak já se nepouštím do žádných jako těžkých deadliftů nebo těžkých dřepů, ale ještě před x lety jsem samozřejmě zvedl nějakých 242,5 kg na mrtvej tah. Ale teď to aktuálně nemám úplně zapotřebí, takže úplně do té silovky tak netlačím, kromě toho benče třeba teď se snažím. A tvoje dominanta jsou nohy, dřepy zvládneš jakou váhou? To by bylo zajímavé to zkusit, možná někdy v budoucnu, ale protože úplně nechci ty záda nějak devastovat, tak nechci úplně chodit za hranice, nemám tu potřebu. Mně se právě na kulturistice vždycky nejvíc líbily nohy, tak jsem do těch dřepů bušil, co to šlo, jo, takže, anebo třeba znám kluk,
Lukas, kterým se, on už tu bohužel mezi náma není, tak když jsem byl na reprezentaci, vždycky na soustředění reprezentačním, tak jsem vždycky hodně, přičem měl extrémní nohy, tak jsem s ním vždycky hrozně rád cvičil a on vždycky, když já skončil rozcvičku, tak on už končil trénink, že to měl daný od pána Boha. Jo, takže ty se třeba dřeš na své nohy nebo je máš daný geneticky? Myslím si, že tam je hodně podíl té genetiky, že mám takový krátký, že mám ty lítka velký, takže cvičím nohy rád, cvičím je každý týden, mám je tam, ale že bych nějaký brutální leg day nebo něco takového, není tomu tak vždycky. Hlavně ne, když jsem mimo přípravu. Honzo, ty teďka jsi mi říkal, že vážíš 99 kg, jo, a když by si bral, tak by si mohl mít třeba 110, 112, 115 nebo i víc. Proč ses nerozhodl nikdy vzít ty anabolika a jet s čistou cestou? I když, jak jsme tady na začátku říkali, tak dle mýho cesta z anaboliky je o hodně snažší se připravit na závody s anaboliky než bez anaboliky. Proč se proto nerozhodl? Myslím si, že kulturistika mě za to nestojí, abych šahal do svého zdraví. Je to pro mě experiment na mým těle a asi úplně mě za to ta kulturistika nestojí. A když jsem schopný se připravit za těchto okolností a i na mezinárodní úrovni a můžu reprezentovat, tak proč bych to dělal? Nepotřebuji, aby byl páleníček 110 kilovej, aby měl tvrdý svaly. To je možná tak do zrcadla tady na 5 minut, ale jinak je to neprakticky pro mě. Rád plavu, rád jezdím na kole, rád lyžuju. Já se neobleču do kombinézy, je mě všechno malý. Takže už tady váha okolo metráku je pro mě, jakože se cítím jakože fakt jako těžkotonážní a prostě nestojí mě to za to. Nemám takový ambice, jednoduše řečeno. Já teďka jsem právě, dá se říct, na té druhé straně teďka, že se setkávám hodně s lidma, který mě za můj postoj současný pochválejí, tak ty říkají, že proč to děláme, že jsou kulturisti trošičku snad blázni, že co se z toho získá a co z toho musí člověk obětovat, to je neskutečný. Teďka, jestli se Honzo ke mně dostala správná informace, tak letošní vítěz vyšší kategorie v klasické kulturistice, tak byl pozitivní, je tomu tak? Tak já jsem se díval, jenom vím z informací na internetových stránkách vlastně antidopingu České republiky, vím, že se to prostě úplně nepovedlo. Co se týče, řeknu to na rovinu, reprezentace České republiky v klasické kulturistiky. Protože já jsem ještě s dalšíma klukama, klasická kulturistika je pro nás taková hlavní loď, tak mě to mrzí, řeknu to asi takhle. Mě to mrzí samozřejmě, ale je to tak, mě to mrzí a jako 12, je tam víc látek a je to takový látek. Spíš jako, řeknu na rovinu, je to usměvný pro mě, že tolik látek muselo padnout vlastně za oběť tady tomuto úspěchu, který já jsem získal de facto naturálně před 3 lety. A těch kluků tam bylo vynikajících vícero, kteří to i získávali, ale je to tak. Honzo, ty jsi teďka, jak jsi říkal, ve objemu, máš něco v plánu a když se třeba připravuješ na závody, jaký doplňky používáš a třeba náveď kluka, který třeba na to zrovna teďka kouká, nějaký mladý, chtěl by se připravit naturálně, třeba na třetí ročník Pevan Clean Cupu, co bys mu doporučil, jaký doplňky a... Hele, tak co se týče otázky, jestli já se někam připravuju, tak aktuálně nikam, nechávám to tak nějak běžet, ale příští rok 2020 asi bych někde startovat chtěl, uvidíme co a jak. Teď aktuálně mám takovou, dalo by se říct, objemovou přípravu, kdy se snažím, abych prostě byl takovej objemnější, aby když už tak, aby tam něco jako se třeba naskládalo na tom vršku hlavně, protože ty nohy mám pořád jako dominantní. Ale co se týče doplňkové výživy, žádná hitparáda to není, ale samozřejmě je taky standardní, jako používám tam, aby ta výživa byla úplně vymazlená, tak samozřejmě je tam syrovátkový protein, teď aktuálně ten kreatin tam dávku v nějakých cyklech. Jinak, občas si dám pivo nebo víno,
I tam mám otevřenou tekilu v ledničce. No ale to můžeš, jo. Mluvíš to nás teďka o objemu. Alkohol nedáváš ne, v přípravě. Ne. Ale třeba, když seš v přípravě, tak se připravuješ, používáš BCAAčka, glutamín, nakopávače. Hele, v přípravě tam možná dávám občas nějaký nakopávač, ale není to pravidelný. BCAAčka velice sporadicky, žádný kvanta to nejsou. A samozřejmě ten protein. Považuji jako protein jako za nějaký takový základ té stravy svojí v přípravě, takže aby to aminokyselový spektrum bylo co nejvyšší a abych to obsáhl všechno, aby tam byla prostě snížená ta degradace té svalové tkáně co nejmenší a jako naturál prostě vždycky hubnu i svaly, takže se snažím, abych o co o ně nejméně přicházel a abych to ze sebe strhal. No a aby si zastavil úbytek svalů nebo aby si udržel svalovou hmotu, kolik by si třeba pro naturále doporučil denní příjem bílkovin na kilo tělesní hmotnosti? Nebo kolik třeba ty konkrétně bereš? Hele, tam já to mám tak asi 2 gramy na kilo, takže 180, 170 gramů bílkovin. Ale jak říkám, pro mě je důležitý ta kvalita té bílkoviny, takže aby to bylo pestry, aby to nebylo jenom maso, ale aby to bylo složený ze všeho. Čiže kluci, kteří používají anabolika, tak mají mnohonásobně větší, víc rozjetý metabolismus, tak můžou třeba 3-4 gramy. Znám kluka, který jede 9 gramů bílkoviny na kilo tělesní váhy, což je hrozný. A on vždycky asi, co já si pamatuju, tak myslím, že dvakrát skončil po přípravě po závodech v nemocnici s ledvinovou kolikou. Jo, a když jsem ho i požádal, jestli by mi ohledně toho něco řekl, tak odmít. Takže to by bylo hodně, hodně, hodně zajímavý. Já jsem teďka dával minulý týden na Facebook fotku kluka, který je u mě v posilovně. A byl tam nařčen, že i on musí brát, tak já jsem za něj dával ruku do ohně a už za moc lidí ruku do ohně nedám a za tohle klučinu opravdu dám. Ten by byl pozitivní jedině na pevan glutamin, pevan protein a pevan kreatin. A když jsme se o tréninku bavili, tak to by ten kreatin taky hodně pomáhá. Jak ho dávkuješ třeba? Hele, tak já aktuálně dnešní trénink byl do toho koncipován, že vlastně teď aktuálně máme takový strandamač s klukama v posilovně, takže se nějak snažím zvýšit sílu na tlaku na lavici, to znamená bench press pro mě taková spíš záležitost rekreační, baví mě to tlačit a když mám motivaci. A my jsme se o tom bavili a já si myslím, že jako z doplňkové výživy je právě ten třeba kreatin. Mně funguje výborně, co se týče síly, co se týče jako i svalového objemu a že se na kreatinu, já používám teda monohydrát, že se na něm dá prostě vytvořit nějaký progres pro naturála. A ten progres je u mě jasný v té síle, který je značný prostě za několik málo týdnů. Samozřejmě to musí potvrzovat i faktory jako výživy a systematického tréninku, takže to je tato věc, takže já věřím, že někteří kluci takhle jako můžou profitovat i z doplňkové stravy a celkem výborně, když používají hlavu a nejsou to magoři. Já říkám, že třeba profesionální kulturista, který je na anabolikách, tak nikdy nemůže mluvit o doplňkový, někomu nemůže radit ohledně doplňku výživy. Protože já třeba, když jsem připravoval se na závody, tak jsem nikdy doplňky výživy nepoužíval. Protože jsem měl chemický doplňky účinky a ty mají jiný úplně účinek. Jediný, co jsem vždycky používal, tak byl protein z doplňku. Takže jediný čas, kdo by mohl radit ohledně doplňku výživy, jsou naturálové. Jo, jakým, to musíš mít hele, ten samý? Hele, víš co, já možná ten názor úplně tak jasný nemám jako ty, když teda ty znáš tuto stránku. Myslím si, že to zase tvoří jednu část toho obrazce. To znamená, že i ta doplňková výživa může se hrát u někoho, který je nějakým způsobem podpořený chemicky roli. Takže myslím si, že mu to jenom přidá, než aby mu to ubralo. No, můj názor.
To 100%. Neubere mu určitě, to je nemyslitelné, aby ubral. Honzo, já čas trénoval vždycky na závody, nebo v každý trénink jsem měl do maxima, ale bylo tam u mě anabolika. Takže anabolika je známý, že urychlují regeneraci. Jak je to v tom případě? Co by si doporučil? Doporučil naturálům jet úplně na doraz, tvrdě tréninky, třeba jak často týdně, kolikrát je odjet z party, nebo jak se připravuješ ty, když se chceš zúčastnit soutěže, připravit na mistrovství světa? Ale pro mě je ta regenerace hodně podstatná, takže já, pokud nejsem odpočatej pořádně a ta fáze regenerační není dostatečná, tak si nedovolím jezdit úplně ty tréninky jako na hardcore a úplně na doraz. Takže vždycky to jako vybalancovat tak, abych to stačil zregenerovat. Aby se nezranil, jednoduše řečeno, aby tam nebyl nějaký problém, aby byl schopný pořád jako fungovat. Jo? Takže u mě nehledejte nějaký velký extrém, já jsem vždycky takový cvičenec, který nebude cvičit úplně v přípravě 2 měsíce před závodama, něco hardcore. Spíš je to takový, jakože napočítaný přesně co a jak, je to samozřejmě trénink splitem. A i tady tímto způsobem bych doporučil trénovat klukům, kteří se připravují naturálně na závody, hledat takovou cestu, aby pro ně byla adekvátní s dostatečným předstihem. Tedy Honzo si zmínil před chvilkou nakopávače. Já jsem zastáncem toho, i když v Pevan Nutrition nakopávač máme, teďka přijde kluk a první, co se ve fitku ptá, že chce před tréninkem nakopávač. A podle mýho názoru není dobrý brát permanentně nakopávač. Já jsem teďka čet jeden článek od jednoho profesora na Slovensku, zatím jsem na něj nesehnal kontakt, že by jsem s ním natočil video, a ten tam zmiňuje to, že člověk dostane do výjimky od Pána Boha třeba 4 miliardy úderů srdce a už bude na něm, jak s tím naloží. A nakopávač zrychluje údery srdce, aby si je prokrvil, tak by si tím podle mýho selského rozumu zkracuješ život. A pak, když jsem se s někým o tomhle bavil, tak ten mi říkal, že by si ho zkracoval člověk, i který jede na kole, běhá. Jo, ale tohle je přirozená cesta. Kdežto tohle to je syntetická cesta nakopávač. Jo, sice povolená, ale pořád je to uměle vyvolaný. Jaký silně čas na to máš názor ty? Jo, sice tohle je spíš pro nějakého odborníka, doktora, ale jaký na to máš jako ty názor jako závodák? Sám si zmínil, že nakopávače pravidelně nebereš, nebo? Ale toto slyším úplně poprvé. Je to zajímavá představa. Určitě tady to někde máme, že nám srdíčko bude bouchat několikrát a pak bude konec, když bude lidský konec. Ale možná je to jenom taková, je to zajímavé jenom k zamyšlení, že jo, že prostě člověk není stroj, ale i ten stroj se může prostě zaseknout, jo, jo. A může přestat fungovat. A pokud mi něco nevyměníš, což my máme super lidi na to, aby nám pomáhali ve zdravotnictví, tak se nám může ještě ten život prodlužovat, jo. A takže já jsem toto nikdy neslyšel, neznám, hele, nakopávače, znám jenom takhle jako z dlouhého pohledu a samozřejmě i z vlastního užívání, ale že bych na nich jako stavěl úplně celý rok svoji přípravu, nemůžu říct. Takže já se s nima snažím šetřit, protože vím, že mě to dovede trošku jako nastimulovat, ale že v tom nejsou úplně zakázané látky v podobě nějakého efedrinu, imbinu a tak dále. Takže občas si ho smlsnu jako takovou jako neřest pro mě, naturální. Ale jako nevidím v tom nic špatného, ale určitě pro kluka, který pořádně necvičí bez nakopávače, je to absolutně, jo, nemá přesně, to žádný smysl. Který si cvičí sám pro sebe. Te... Když si ho dáš jednou za odměnu, že se trošku, když jsi po práci 6 hodin, 8, tak prostě dáš si nakopávač a hned ten trénink může mít říz. Nejenom jako placebo, ale můžou se projevit i účinné látky. Takže já jsem si jako chemický nakopávač jako z dopingových látek bral třeba jenom, když jsem si ve objemu část chtěl zlepšit rekord na bench, rekord na dřep nebo něco takového. A zajímalo by mě, jaký máte názor vy na nakopávače. Tohle by mohla být hodně, hodně zajímavá. Na to by mohly být nějaké otázky a odpovědi. Hele, Pevane, ale teď budu mít já otázku, protože ty tady do mě celkem hodně dáváš mě takovou sadu, abych já ti odpovídal na tyto rázné otázky.
A podívej se, ty tady dneska jsem s tebou mohl trénovat posilovně. Ty jsi byl před 10 lety, já jsem jako student, tak ty jsi mě visel na mým studentském pokoji, když tě fotil Pepa Adl v Rákosi někde a byl s mojí ikonou. Tenkrát jsem samozřejmě věděl, že tyto svaly jsou jako obrovský a že to úplně naturálně nejde samozřejmě získat. Ale nevěděl jsem, co za tím všechno jako stojí, co to jako všechno obnáší. Protože člověk vidí jenom fotku, zasekne se, pro obyčejného lajka to je, no to nechci, to není pěkný. A pro dalšího to je wow, to bych chtěl, to je super, takhle chci vypadat. A jsou tady dvě představy, takže jsou tady představy mladých kluků, kteří to chtějí. A té laické veřejnosti, které je samozřejmě víc, který ne, toto už je moc a to my nechceme. Ale každý byl na této startovní čáře a každý jsme měli možnost se rozhodnout. Jestli do toho půjdem, když jsme opravdu zjistili, co ty svaly stojí úsilí. A chci se zeptat tebe, když ty jsi byl ve svojí hlavní plné polní na Olympii jako profesionální kulturista, jak ty se díval na naturály? Jak ty jsi to jako prožíval? Tady přesně na tohle ti nedojedu odpovědět, týká si to, ale určitě jsem na ty naturály nekoukal jako skrz prsty, nebo že bych to bral jako nějaký podřadný kulturistu. Že já bych neměl problém soutěžit naturálně. Ale chtěl jsem se jednou dostat na tu Olympii. A když jsem to prvně řekl, že budu na Olympii, tak se mi všichni smáli. Jo, a za x let jsem tam byl. Takže když by se šlo dostat na Olympii naturální cestou, tak já bych naturál zůstal. Ale prostě na tuhle úroveň, na tu nejvyšší úroveň na mistrovství světa, už i na mistrovství republiky, už i na kondičkách, vítěz, hodně často vítěz není naturál. Jo, takže prostě já jsem se rozhodl, že chci být ten nejlepší, jeden z těch nejlepší na světě, tak nic jiného nezbývalo, než být. Což je velmi špatně, proto se v tomhletom projektu budu se snažit tohle to poukazovat a ty zdravotní aspekty, že všichni hodně to tady ty moji k tomu osočujou, tak říkají, že třeba jsem o sobě četl i článek, že jsem hovno invalida, že si neslintám na bradu. Jo, tak takovýhle, když tohle to člověk řekne, tak to je hodně špatný. A v tomhletom směru jako kulturisti hodně zeslabujou účinky anabolik, že nejsou tak škodliví, jak tomu tak je. Stačí se podívat, kolik lidí ročně umře. Já jsem jenom zaregistroval letos 7 men. Jo, lidi, kteří by ještě odcházet neměli, když by byli. Takže ty jsi pro mě vlastně byl osobnost, kterou jsem tě obdivoval tenkrát. A teď jsi taky osobností, která jsi teda velice kritizová, nejenom kulturistickou společností, fitness scénou. Třeba, jak jsem před chvíličkou řekl, když jsem řekl, že prvně budu na Olympii, tak mi nikdo nevěřil, všichni se mi smáli. A teďka se smějou mýmu projektu. Já jsem si dal 5 let a do těch pěti let bych chtěl očistit hlavně mládežnickou kulturistiku. A když ta se očistí, tak může po x letech se očistit i, nebo z části očistit i dospělá kulturistika. Či máme tu 3 federace v České republice, tak proč by se z kulturistiku a svazu fitness České republiky nemohla stát naturální a ty, kdo sypou, ať soutěží v těch 2 ostatních. Neviděl bych v tom. Na jak dlouho si myslíš, že tady tento běh bude realisticky? Máš nějakou ideu? Protože tuto ideu moc lidí nemá. Pro mě je úplně nepředstavitelná, že by jako se stalo z hlavní kulturistické federace z České republiky naturálně, jak ty říkáš. To je nepředstavitelné, to by se museli úplně obměnit lidi. Přesně tomu tak je. Já jsem si dal horizont 5 let sice, a když uvidím, že to má nějaký účinek, tak budu v tom pokračovat a zatím i bych řekl, že se kulturisticky, jako lidi kolem kulturistiky ne. Ty jdou mě tvrdě kopou. Ale lidi, když vylezu jako široká veřejnost, kterou nabádám, aby mi pomohla s tím letím, protože tam musíme sehnat ještě další lidi k tomu, tak ty mě za tohle chválej.
Takže plně věřím v to, že hlavně mě jde o mládežnickou. Mm-hmm. Dospělý člověk už je sám za svoje činy zodpovědný, ale mládežnická kulturistika, tam to reálně je. Jo, a tvrdě do toho budu šlapat. Jo, jsem určitý kroky učinil a až čas ukáže, třeba až těch 5 let ukáže, jak tomu bude. Já spolupracuju s tím svazem silového trojboje. A tam, když se řekne doping, tak ty proti němu tvrdě pracují. A já se budu snažit plně to, aby se i tvrdě pracovalo proti ve svazu kulturistika a fitness České republiky, nebo ještě víc, tvrději začalo bojovat proti dopingu mládeže.